Cinema Girls. Cinema Girls. Posluchači, vítáme vás u vánočního dílu našeho podcastu, ve kterém vám se pokusíme doporučit ty nejzajímavější filmy, pohádky a možná i nějaký seriál, které byste měli vidět během Vánoc. Viď, Jano. Ano, máme 21. prosince, pokud se nepletu, takže Vánoce jsou doslova za dveřmi, abych použila tuto krásnou floskuli. A ano, a Ivana nám tady bohužel oblékla tyto nesmyslné, směšné Santa Clausovské čepičky, ale dobře, já ti odpouštím, Bůh ti snad také odpustí. A při této příležitosti Ivana koupila navíc, stejně jako loni, tento papírový, ale skutečně papírový, to je opravdu reálný papír, vánoční program z produkce Andreje Babiše MF Dnes, takže ho otevři. Takže, a podíváme se, co dávají. Začneme hnedka z ostra. A to 24. prosincem. Nezačneme 23. Přece jenom já už mám jakoby větší filmovou náladu vánoční. Teda. Jana se nemůže dočkat. Tak mi řekni 23. co by si tam dala. Tak já se teda podívám. Loni jsme vám doporučili spoustu zajímavých filmů. Doufám, že jste je všechny viděli. A jenom chci upozornit, že vynecháváme streamovací nabídku, streamovací služby, protože to by asi byl díl tak na 2 hodiny. Zaměřme se opravdu na ty klasické televizní programy, ať už je to třeba ČT1, Prima nebo Nova. A já se tady hnedka koukám teda na Novu 8.15, takže budete si muset trochu ráno přispat, žádné dlouhé ponocování den předem, že budete nakládat ten bramborový salát, aby se rozležel. No pozor, den předem oni se budou všichni dívat na film Jméno růže s Seanem Connerym. A u toho salátu. Ano, a s Christianem Slaterem, což je skvělá samozřejmě detektivka z 12. nebo 13. století podle knížky od, teď jsem chtěla říct Ennia Morriconeho, ale myslela jsem Umberta Eka. Ale my se bavíme pouze o svátcích, takže sorry, jako 23. nebude. No a hned ráno tedy si prosím zapněte váš kanál na Nově. Samozřejmě Nova vždycky vede. Jo? Nova má skvělou nabídku na Vánoce. A jako tím narážíš na nabídku Primacool nebo co? Kde se ještě dostaneme? K nabídce Primacool se samozřejmě, to je velice disturbing záležitost, k tomu se dostaneme. Nabídka Novy spočívá v tom, že nám hned 24. a posléze druhý den dávají jako každoročně dvoudílný film Chobotničky nebo Chobotnice z druhého patra. Tohle to je opravdická nádhera. Děti, podívejte se. Vzpomínka na hospodu u veselé panenky. To stávkovali zemědělci a náš nebohej tatínek, po kterým házeli melouny a rajčata tam, zůstal s rudou fárou a naloženým tahačem 2 dny. My jsme na něho čekali. A já jsem upekla štrůdl s oříškem. Víš, co s tím krámem udělám? Andreu, neblbni. Teď neblbnu. Blbá jsem byla předtím. Co šílíš? Honzo, neblázni! Vrať se! Honzo, zabiješ se! Honzo! To ti na tý náně z motorestu tak záleží. Na jaký náně z motorestu? V té panence bylo schovaných $100. Co? Andreo, počem! Samozřejmě my bychom měli používat německé názvy Fröhliche Weihnachten wünschen Kraken, neboli Veselé Vánoce vám přejí Chobotnice, protože tohle není, prosím vás,
primárně určeno a primárně natočeno pro československou televizi. To si možná nevěděla, viď? To jsem teda fakt nevěděla. No, takhle. Kdyby si chodila na moje filmové vycházky, tak to víš. Ne, já jsem byla na tvé vycházce a tam jsi to říkala, ale myslím si, že to je na tom snímku vidět, protože on vypadá jako, že měli docela dost peněz, když si vyjeli do Portugalska, do prčictví době do Portugalska. Pitomí prázdniny. Jo, vybírat pokuty, to jo. Ale starat se o to, aby lidi věděli, kudy se dostat k moři, to ne. A každý si v té době myslel, haha, oni předstírají, že to je Portugalsko, určitě to je prostě Bulharsko nebo Jugoslávie. Ne, jelikož tohleto, chtěla jsem říct, sponzorovalo, ale produkoval Westdeutscher a Bayerische Rundfunk. To bylo na objednávku pro západní Německo vytvořit tento čtyřdílný seriál. My to známe jako dva filmy, ale na ČTD, Ivano, to doporuč sobě a svým dětem, doporuč to sobě hlavně. My to máme doma, my na to koukáme. Čtyři díly. Bohužel do té dvoudílné verze se nedostaly zážitky s Jiřinou Jiráskovou a Vlastimilem Brodským z té chaty, ale to si myslím, že jako vůbec neškodí. No a oni to točili skutečně v Portugalsku, což bylo pro ty herce docela jako síla, jo, pro Dášu Veškrnovou i Pavla Zednička, jako kdy se oni podívali na západ a ještě tam točit filmy pro Oldu Kaisera, který tam hrál portugalského policajta s panem Bláhou, že jo? Untuše škůru, šmada. Prohibido? Erotika. Jaká pak erotika, prosím vás, děti bylo 10. Jdi se mu vlíct. Holan. Tomu chceš platit? Za to, že se tu koupím v naftě. Adro, prosím. Za to by bylo 8 svetrů. Já vím. Dva roky šetříme na tuhle cestu jako idioti. I understand. Idiots. Sorry, madam. Vám už? Tak oni tam měli ty portugalské uniformy a zastavovali tam ve chvílích, kdy nenatáčeli, tak samozřejmě Kaiser, velký recesista, tak oni zastavovali prostě ty Portugalce na dálnici a pokutovali je. A posléze měli velký průšvih, protože Kaiser se šel v té portugalské policejní uniformě koupat do Atlantiku a byl nějak nahoře nebo dole bez, takže je skutečně zatkli. No a jestli si pamatujete, tak v tom prvním díle tam oni vytvořili takovou tu ropnou skvrnu. Já jsem si vždycky říkala, co tam jako nalili, tak co to bylo, viď? No, co si myslíš, že to bylo? No, došel si tam štáb na záchod, nebo? Ne, byla to Coca-Cola. Bylo to Coca-Colové barvivo. No, jinak samozřejmě, když kdokoliv přijede do Prahy z takových těch přeběhlíků z Moravy nebo z jiné části východní, z jiné části východní Evropy, což my samozřejmě máme rádi, jo, jakoby tyhle ty Balkánce. Ale oni se vždycky ptají, a kde se točily ty Chobotničky? No a na to je dost těžké z pozice turistického průvodce odpovědět, protože každá ta scéna u té Četovky se točila jinde. Z jedné strany je to dům těch manželů Holanových je na Lužického semináře a neřeknu vám teďka číslo popisné, ale hned vedle je dvůr, kde je muzeum France Kafky, že jo, a ty čůrající panáčci. Ale z druhé strany, ze strany Čertovky, je to zcela jiný dům. No, mě tak vždycky nevypadáš moc šokovaně. Ne, v pořádku. Já ti nechci skákat do řeči, ale mě vždycky fascinovala scéna s klavírem. Blahopřeji. Scénu s klavírem známe velmi dobře z našeho minulého dílu, které jsme věnovali filmu Bratři, protože Janě při filmu Bratři vystanula myšlenka téma stěhování piana klavíru. Piano nebo klavír? Křídlo. Křídlo. Tak mi teda řekni, jak tohle tedy točili a co to znamená pro takové piano nebo křídlo, když spadne do vody. Mně se strašně líbí ta scéna, jak to piano vytáhnou, teď na něj hrají a teď tam stříká ta voda. To
je super. To je vlastně točeno na severním výběžku ostrova Kampa, protože Kampa je skutečně ostrov, ale dneska už se bohužel na tomto místě nachází restaurace velice luxusní Kampa Park, takže už se tam nemůžete podívat. A už jsme říkali, kdo to taky režíroval? Ano, to je důležité říct, byl to hradčanský starousedlík, Pražák Jindřich Polák, který na Malé straně točil nejenom tento seriál, ale třeba i jeho skvělou sci-fi komedii Zítra stanu a opařím se čajem, konkrétně u Karlova mostu. A on byl jeden z mála režisérů, kteří točili pro západní Německo, takže oni mohli cestovat i ven. A zajímavé je, že Jiřka Bohdalka byla velice zklamaná, že tam nemůže hrát a že jí byla nabídnuta pouze role dabingu. To je jedné chobotničky, ale ona, víte co, Jiřina Bohdalová je známá v branži jednou takovou nepěknou vlastností. Řekla bys si, typla bys si s kterou? Že je nesnesitelná? No, taky možná, ale ona je známá tím, že je velice na peníze. Jo, ona prostě je velice lakomá a všechno ideálně zadarmo, takže nakonec byla ráda, protože tím, že to byla koprodukce se západním Německem, tak ona měla velice štědré tantiémy, kdykoliv ten seriál v Německu dávali. No a samozřejmě i díl Veselé Vánoce vám přejí Velikonoce, Veselé Vánoce vám přejí Chobotnice, pardon, se třeba točil i v Berlíně, jo, v západním Berlíně, jo, takže oni opravdu mohli cestovat tam. Kateřina Lloydová s Reznerem a s Canizou si tam dávají nějaký ten bramborák někde v Berlíně, jo, takže... Macháček, Rezner, to byly naprostý ikony za mě a já jsem se strašně toho Reznera bála, jak on tam hledal ty děti a vyšetřoval je... A já mám strašně ráda ten vánoční motiv. Teď oni vtrhnou do toho divadla, je tam představení Rusalky, oni tam vlastně elektrizují nohy tomu vodníkovi. Ještě jednu věc bych chtěla podotknout, která se týká bezprostředně i Ivany, protože ano, jedna z těch scén, nebo více z těch sekvencí se točila v historické budově gymnázia Jana Nerudy v Helichově ulici, bylo to poblíž. A je to právě základní škola, kde ti dva sourozenci, že jo, chodí do školy a smažou jim tam ty mapy a dělají tam ty kouzelnické triky, takže to je přesně i pro tebe, že? Já jsem tam studovala, mé kamarádky tam studovaly. To jsem teda netušila a tuhle informaci samozřejmě pošlu dál, teď jasné. Tak pojďme dál, no. Ano, pojďme dál, protože jsme se nějak zasekli na těch chobotnicích, je to přece jenom normalizační záležitost. Vidím, že tady máš zaškrtnutý jeden film, který můžeme říct, že... je velice populární, já ho teda moc nemusím, takže mi ho prosím představ. Je to pohádka z roku 1968, kterou režíroval Bořivoj Zeman. Znám jednu starou zahradu, kde hedvábná je tráva, má vrátka na pět západů a mně se o ní zdává. Tam žije krásná princezna, má opálenou pleť, jen já vím, jak je líbezná, tak neblázní. Bořivoj Zeman je režisér pohádky Pyšná princezna, takže za mě je to opravdu top režisér pohádek a musím říct, že Šíleně smutná princezna se mi strašně líbí, přesto, že nemám úplně ráda Helenu Vondráčkovou. Nicméně s Václavem Nickářem si velmi sedli, za mě si velmi sedli. Ty role jsou napsané tak, že oni se v té reálné pohádce opravdu jmenují Helena a Václav. A řešilo se to, že Helena je, to asi všichni víte, že Helena je vyšší než Václav Neckář. Přeháníš. A to si nevěděla dřív? Když on chvíli neposlouchá. Zkrátka vezmeš si ho, ať jaký chce a basta. Ale v té pohádce vás to zase tak úplně do očí nebije, protože režisér si pohrál s těmi různými pozicemi. Kdyby, nedej bože, byl nějaký rozdíl, tak Helena si sedne
A tak to už jsme ostatně řešili minule u Napoleona, že jo? Že on byl taky menší než Vanessa Kirby, ten herec. To je také pravda a toho si také nevšimnete. Samozřejmě, co se bohužel stalo smutného během natáčení toho filmu, tak zemřel jeden z herců, což byl Rudolf Dale. On původně hrál Bohuše Záhorského, což byl tatínek tedy Heleny Vondráčkové. Mm-hmm. A což teda... Vlastně si v tom snímku nevšimnete, je tam teda jeden záběr ve chvíli, kdy přijíždí na ty zásnuby ten královský zástup, kterého se neúčastní Václav, protože ten už někde u rybníka nahání Helenu, tak tento jediný záběr byl použit právě s tím nešťastně teda zemřelým Rudolfem Dalem. A když jsme u té ikonické scény v rybníku, tak to je strašně zajímavé, protože představ si, že ono se točilo na dvou lokacích. Točilo se na zámku Blatná, ale ano. Také na slovenském zámku Bojnice. A právě, že to je strašně vtipné, protože ve chvíli, kdy padá Václav do vody, tak je to v Blatné. Ale když vyleze z rybníka, tak je to v Bojnicích. Klasický podvod. Nevšimnete si toho. Hmm. A samozřejmě ikonická je v tomto filmu, v této pohádce hudba. Kdo ten můj žal vyléčí? Kdo má na bolest pláč? Nikdo jiný nepředčí. Ten můj zoufalý pláč. Nikdo jiný nepředčí. Můj pláč, můj pláč. A to mě velmi překvapilo, protože to jsem netušila, že hudbu skládal Jan Hammer. Slavný Miami Vice. Strašně slavný, opravdu skladatel. Jemu bylo 17 let a přesto mu svěřili, aby se stal autorem té hudby a doteďka ty skladby, takový to na, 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 pustíme si ukázku. Ne, já to zaspívám. Na, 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 na. Se doteďka přespívávají výborně, Heleno. A kujíme, pikle, pikle. S Janem Hammerem to nebylo takové jednoduché, protože on v roce 68 po invazi spojeneckých sovětských vojsk emigroval. A myslíš stejně jako Jiří Kodet s Evou Holubovou ve filmu Pelíšky. Například. A tím pádem on už se nedostal do titulku této pohádky, ale hlavně se řešilo, jestli nemají tu pohádku zakázat. No a podobný problém byl také s hercem Darekem Vostřelem, který byl velmi... v té době populární, ale tam hrál? On tam hraje právě jednoho z těch rádců, což jak si před chvilkou pěkně uvedla, Kujme pikle, s Josefem Kemrem dělají nadstavbu té pohádky. Kujme pikle, obvykle i neobvykle. Kujme pikle, pikle, kujme, snad se pikle spiklí ujme. Budeme pikli ti za královské ti, ti, ti. Protože já, když jsem tu pohádku viděla, tak jsem samozřejmě byla malá, ale nechápala jsem to. Ale v pozdějším věku mi došlo, že si dělají legraci z tehdejšího režimu, což v roce 1968 ještě šlo, ale například rok později už to nešlo. Takže právě i ten Darek Vostřel, který měl zákaz po roce teda 68, tak se kvůli tomu zvažovalo, jestli ta pohádka nepůjde do trezoru, což se z mnoha filmy v té době dělo. Po uvedení do kin se stala tato pohádka kasovým trhákem a právě tomu možná vlastně zachránilo, nebo to jí možná zachránilo takzvaně prdel, že tu pohádku vlastně nezakázali. No a právě problém byl s tou, jak si tady broukala Kujme pikle, a jim to připomínalo ruskou častušku. Takže právě to byl další důvod, proč ten film chtěli strčit do toho trezoru. A jenom taková legrace, jestli si vybavuješ, Helenka tam kouká, což je samozřejmě vtipné, že do pohádky namontovali grotesky Charlieho Chaplina. Ano, tak ano. Neplatili za to nic, nějakou jenom symbolickou Klasika. Částku, protože v té době to takhle fungovalo. A teď se i předělávali songy, že jo, mám still chandy, jo, a nikdo nikomu nic neplatil. A možná ještě jenom zajímavost na závěr, představ si, že Helena Vondráčková málem hrála v Ostře sledovaných vlacích. Nekecej. Nakonec to teda nedopadlo, ale nakonec teda se spolu potkali aspoň v této pohádce. Dobrý, no, když jsi zmiňovala toho Bořivoje Zemana, tak mě ještě napadla jedna pohádka,
kterou opravdu dávají každý rok a myslím si, že loni jsme se o ní ani nezmiňovali. A to je samozřejmě pohádka Byl jednou jeden král. Tak znovu, máš mě ráda jako? Tak já ti pomůžu. Vedle zlata jsou ještě jiné věci. Stejně cenné i vzácnější. Mám tě ráda jako sůl. Jako co? Jako sůl. Sůl? Sůl? Já nevím, jak ty, Ivano, ale já jsem tuto pohádku viděla snad každý rok a patří k těm nejlepším za mě. Co no, si ty myslíš? Určitě. A to přesto, že to je vlastně z 50. let pohádka, je to tedy pohádka s Janem Verichem a zejména se skvělým Vlastou Burianem a Milenou Dvorskou. A možná tě překvapí, jak se k tomu Milena Dvorská dostala. My dneska známe Milenu Dvorskou jako krásnou a velice talentovanou herečku, ale ona se k tomu dostala tak, že přišla jednou na nějaké představení Jana Vericha, aby jí dal podpis, autogram. A ona se mu tak strašně líbila, že jí prostě procpal do tohohle filmu. Jí bylo tehdy 15, studovala nějakou zdravotní školu v Prostějově. 15, jo. A samozřejmě bydlela v Prostějově, takže co, že jo, do Prahy, protože se to točilo na Barandově mimo jiné, ale třeba i v Třeboni. Tam jsou takový ty mostky přes nějaký ty rybníky. Tak co si myslíte, že se stalo? Takže ona bydlela, tahle ta 15-letá dívenka, přímo u Vericha, že jo? Ve Verichově vile, pravděpodobně. Ale to by ještě nic neznamenalo. Ale tím, že jí bylo 15, tak tam vznikl jiný trošku, jakoby dneska už hodně zdůrazňovaný problém. Hele, ale to jí bylo fakt jenom 15. Ano, bylo jí 15. To ale teda, ona tam byla hodně asi zmalovaná. Tak co si myslíš, že byl za problém? Vypadá starší. No tak nějaké ty sexuální scény. A bylo to tak? Pan Ráš? Krasavec, že jo? Byl asi o 16 let ale starší. Ale on byl strašný proutník. No, oni strašný na ní proutník. Nasadili ráže. Ano, oni na ní nasadili ráže. Prostě to je jako silný kalibr, protože Ráš žil s Alenou Vránovou. No ale a nežil Alena v té době, odešel od své manželky kvůli Vránové. A Alena Vránová, včetně jiných obětí pana Ráže, si stěžovala, že on prostě byl a byl sadista. Opravdu. Dneska, kdyby se to stalo dneska, on samozřejmě už nežije, tak jde bručet. Vždyť už jsme na suchu. S Bohem, rybáři. Zůstaň. Brzy přijde noc, moje chýše je nedaleko. Teď chci být sama. Ale jednou k tobě přijdu. Naschledanou, rybáři. A ona se strašně stydila. Další problém byl, že Ráš měl nějakou zlomenou nohu nebo ruku. A on jí tam má přenášet, jo, tu ne na stěnku, jak ona se jmenuje. Maruška. No takže to nakonec vyřešili tak, protože on měl fakt jako frakturu ruky, myslím. Takže to udělali tak, že ona je o něj opřená. Tomu udělala žádlivá Vránova. Asi jo. A ona je o něj opřená a on prostě jde a ona na něm takhle jakoby visí. A to tam fakt je, to si můžete podívat. To se musíte podívat. No a Vlasta Burian, proč tam vlastně hraje Vlasta Burian? Jo, a když už se ti zdá, která se ti zdá? Co ti myslíš, která se mi zdá? No Maruška, jině Maruška se mě zdá. Protože, bohužel, byť teda Vericha já mám ráda, tak Verich trošku se přeživil na tom obvinění Vlasty Buriana z kolaborace v roce 45 a udělali nějakou jakoby hru divadelní, kde jako zesměšňují Vlastu Buriana. Oni udělali takový sketch, vysílal to přesně rozhlas. Marťan slávista, potom tenista, dnes je nacista, na koni
sedí, šlechty si hledí, sláva mu medí, tak je fašista. Jsem král komiků, prohlásil a basta, kdo je ten fouňach, chcete hádat dál. Bylo to jasný, načež byl rehabilitován a potom on se chtěl odčinit a obsadil Vlastu Buriana do jedné z vedlejších rolí ve filmu Byl jednou jeden král, kde on prostě je úplně skvělý a byl to jeho poslední barevný film. Já jsem tajtrlík, ty jsi tajtrlík! Tady se hádáš s křeslem, štěpice ti vstává na hlavě, svíčka mě zhasla, někdo mě tady lechtá a já jsem tajtrlík! Za první nevím, co to je a za druhý mě to uráží. Dupič. Ale dobře tomu tak, a pak je tam samozřejmě František Černý v roli toho kuchaře, nebo co on je, jak on říká tu ikonickou hlášku. Bez soli to nebude nikdy ono. Sůl, sůl! To není umění vařit se soli. Bez soli to je umění. Bez soli to nejde. A jde. A nejde. A jde a já ti to dokážu, že to jde a budu vařit sám. A já se budu koukat. Nebudeš, protože tě dám zavřít do vězení. Když si přestavěl vězení na vinný sklep, tak ho zavřeme do vinného sklepa. Stejně vypadá jako sud. Ještě teda zmíníme, že Byl jednou jeden král se objevuje na ČT1 v 15.45 hned po šíleně smutné princezně, takže se máte na co těšit. Co tam máme dál? No, už se trochu přiblížil ten večer, takže jdeme na kapra a to asi budete poslouchat tak maximálně koledy, ale pozor, my jsme s Janou zachytili důležitou věc a to je program ČT2 od 8 hodin, přesněji od 20.10 hodin. A na to se bude Ivana dívat, i kdyby nechtěla, s očima upevněnýma jako ve filmu Mechanický pomeranč od Stanleyho Kubricka, protože... Protože tři hudební ikony půjdou za sebou. On air. Protože už teď mám oči na vrch hlavy, když jenom vidím ten program. Vánoční koncert Hany Zagorové 2010 21.15. Vánoční koncert Karla Gotta z Pražské Lucerny z roku 1996, kde vystupuje například Ilona Čáková. Ilona Čáková. Skvělé. A pokud ještě budete mít sílu a budete a nezalehnou vám uši, pět vás úplně dobije vánoční koncert Lucie Bílé z roku 2019, která je známá tím, že opravdu má velice čistý a vůbec ne chraplavý a skřehotavý hlas. Nebylo by možné místo tohoto programu zvolit frontální lobotomii? Já si myslím, že tohle opravdu vystihuje všechno, o čem je program některých televizí. A jenom jsem samozřejmě chtěla říct, že pokud tomuto chcete uniknout, tak si můžete dát 20-33 oříšky pro Popelku. Ale vždyť to je... To jsou svaté ty... Hele, hele, výsosti... Jednak je tam skvělá hudba od Karla Svobody, kterou jsme si loni pouštili v sauně, to si můžete pustit ostatně, ale hlavně to je jediná možnost, kdy uvidíte na Štědrý den sníh. Je to tak? A hlavně mi se hrozně líbí, jak tam ten Pavel Trávníček, on tam loví v těch korunách stromů a trošku jako je takovej. Mně se vlastně tady Pavel Trávníček, byť je samozřejmě nadabován tím bývalým manželem Jany Bouškové, jak on se jmenoval, Svojtka? Ano, já myslím, že určitě třem oříškům se budeme do budoucna věnovat. To si myslím, že by... Tak to hleda ve snu. Jako. Nějaký speciální díl a potom... Ne, odmítám. Jana odmítá, ale přitom ve skutečnosti o nich ví hodně. A po třech oříškách následují pelíšky a to bych vám doporučila náš pozdější díl, který uvedeme 24. prosince, ve kterém se budeme věnovat jenom pelíškům. A komu tím prospějete, co? Čili dneska je to asi vše.
Užijte si krásné Vánoce, nepřežerte se, moc se taky na tu televizi nedívejte v kuse, ono prý z toho člověk zblbne a těšíme se na slyšenou a na viděnou. Mějte se krásně, hezký, štědrý den a budeme se těšit u dalších snímků. Naslyšenou.